seděli, jen si to líto a říkej ty titánky, jak jsme ti říkali teďka. Kluci, otočej zadečky a ty je vyšvíháš. Otočej, nastavte zadečky a budeš švíhat. Říkej to, pěkně, říkej. No? Říkej to, říkánku, líto, líto. No vidíš, jak se šikovala. Je. Yeah. A co, tačku vyšviháme taky? Tak matičku, ať si nabere. A naber si plnej košiček. Tak, no ne, to nesmí. Vem si do košičku tady. Jo, jen si vem. Vyber si něco, co bys chtěla. Vyber si. Vyber si, já ti to dám do košičku, jo? A můžeš toho víc? Vybereš si, chceš ovečku? No, ještě si něco vem. Jo, můžeme. No, tak můžete. Jo, a ještě si vezmeš lízátko. Ano, a ještě si něco vem. Jo, teda. Nějaký ještě si můžeš říct tohle. Jo, to taky si vemeš, no ty seš hodnej. Tak to stačí, Vítělinko. Tak a děkujeme. Děkujeme. Tak řekni ahoj. A uděláš pápa? Pápa, udělej. Tak se zamávejte. A řekni ahoj. Ahoj. A pošleš pusu? Pošli pusu. No, Lildo, ty jsi zaražená teda. Tak ahoj. Můžeš. No, můžeš. Na klinko. No. No to je hezký. Tak pojď. Tak a zpívej. Linko, zpívej, no. No a dělej baci, baci na zadeček. No, Linko. No a zpívej. Potřebuji na záchod. No. Tak, líto, líto, no. Líto, líto, lesu, a sysu, Ona říká dle mého moc velký. No tak prosím tě, tak ne. Dej tu bundu dolů, ty ostuda. Já jsem ostuda, no. Tak ještě Danečka. Tak ještě jednou, jo, Linko? No to je hezký. A strejdu taky. Ještě strejdu. A strejdu ještě. Ještě strejdu. Tak cítíš, ať to slyšíme. No teda, a řekni, a teďka chci koledu.